Vážení a milí posluchači, pěkný a příjemný středeční podvečer vám přeji ze studia Berlín Svobodného rádia. Dnes máme spoustu zpráv, takže se i hned na ně podíváme, respektive podíváme se hned na jejich dnešní přehled. AfD má v Německu nyní 22% v průzkumech veřejného mínění a stále stoupá nahoru. Hrozí další cenzura a zásahy do suverenity států. Mezinárodní advokátní komora pro lidská práva varuje před pandemickou smlouvou WHO. Mimochodem, toto téma je na rozdíl od České republiky velice, velice velké v Německu. Komentáře Larryho Finka naznačují změnu poselství, ale ne změnu směru. Jak společnost BlackRock využívá umělou inteligenci k regulaci globálního finančního trhu? Bude koronavirová politika přeci jen postupně přehodnocena? Sněmovna reprezentantů USA rozhodla proti WHO a WEF a označila je za dezinformátory. Minimální trest odnětí svobody v délce 6 měsíců. Klimatičtí teroristé totiž blokují i přistávací dráhy na letištích. Frontální útok na americký dolar. Země BRICS chtějí zavést digitální měnu, ale pozor, krytou zlatem. Německá AfD varuje. Pod spolkovou vládou hrozí Německu, že se stane ekonomickým takzvaným zadním světlem. Do Kyjeva dorazila první várka zakázané munice. Odpor amerického kongresu proti dodávce kazetových bomb Zelenskému. No a navýšení počtu základen až o 3000 vojáků. Biden posílá do Evropy další tisíce vojáků. Rostoucí panika mezi německými politickými stranami. AfD je na 22% a stále posiluje. Ideologie na vojenském pochodu. Bidenova administrativa říká, LGBT ideologie je strategickou výhodou pro americkou armádu. Růst populace Evropské unie založený na přistěhovalectví ze třetího světa. Obyvatelstvo Evropské unie, podíl přistěhovalců ze třetího světa samozřejmě roste. Bidenův mluvčí říká, že si zachovává morální autoritu. Bidenova administrativa odmítá kritiku dodávek kazetové munice. Jak chce Trump dosáhnout míru na Ukrajině? Řekl bych Zelenskému, ať toho teď nechá, ať se dohodne. No a maďarský premiér Viktor Orbán. Západ nechce mír. Ruská tajná služba FSB s ostrými obviněními na adresu Kyjeva. Kyjev si najal neonacisty, aby zavraždili šéfa ruské televize RT. RT Russia Today. Nebezpečná korupce vědy, nositel Nobelovy ceny za fyziku. Vyprávění o klimatické nouzi je podle něj pseudověda. No a zrušení rozdělení manželství. Německá SPD a Zelení plánují brutální daňové vyvlastnění rodin. Takže toliko k dnešním tématům a jdeme hned na první zprávu. Nejoblíbenější stranou v Německu je AfD a ta má nyní 22% v průzkumech veřejného mínění. AfD získává v průzkumech další procentní bod a dosahuje 22%. To znamená, že nejvíce hanobená strana v Německu je zároveň nejpopulárnější. V případě nových voleb by byla nejsilnější stranou v Bundestagu. Pokud by se spolkové volby konaly příští neděli, volilo by CDU-CSU 26% oprávněných voličů, což je o 2% body méně než v předchozím měsíci. AfD výrazně získává na popularitě a je nyní druhou nejsilnější politickou stranou v zemi s 22%, jak píše Ipsos. Hamburský volební institut ignoruje skutečnost, že CDU a CSU jsou dvě různé strany.
Minulý týden byla CSU na 5% a podle nového volebního zákona stávající spolkové vlády jí hrozí vyřazení z parlamentu. AfD by se tak v případě nových voleb stala nejsilnější stranou v německém Bundestagu. Stejně jako CDU-CSU ztratila i SPD, německá tedy, podle agentury Ipsos od června 2% body. Zelení opět mírně posílili a dosáhli 14%. FDP, která je ve vládě, naopak podporu ztrácí a nyní se nachází na 7% se ztrátou jednoho bodu. No a Die Linken mají nyní pouze 5%. My se k tomuto tématu samozřejmě ještě v průběhu dnešního vysílání vrátíme. Hrozí další cenzura a zásahy do suverenity států. Mezinárodní advokátní komora pro lidská práva totiž varuje před pandemickou smlouvou WHO. Nově založená Mezinárodní asociace právníků pro lidská práva totiž varuje před pandemickou smlouvou WHO a změnami mezinárodních zdravotnických předpisů IHR. WHO by tím získala nepřiměřené pravomoci. Na aktuálním 18. setkání právníků pro osvětu v Kolíně nad Rýnem byla 2. července 2023 založena Mezinárodní asociace právníků pro lidská práva. Jak informoval list Epoch Times, nové sdružení varuje před důsledky a dopady tzv. Pandemické smlouvy Světové zdravotnické organizace WHO. Zasedání se zúčastnili právníci, odborníci a hosté z Německa, Rakouska, Švýcarska, Nizozemska, Francie, Španělska, pozor, i České republiky a Izraele. Pozdravné poselství zaslal i kandidát na prezidenta USA Robert Kennedy mladší. Ke konferenci se připojil také profesor doktor Sucharit Bhakti. Plánovaná pandemická smlouva WHO a změny mezinárodních zdravotnických předpisů IHR vyvolávají velké obavy právníků, lékařů a odborníků. Obávají se, že dojde k nepřiměřenému zásahu do suverenity států. Nové předpisy by porušily zásadu subsidiarity a dali by WHO dalekosáhlá práva zasahovat do poměrů v jednotlivých zemích a omezovat práva občanů. Zvláště znepokojující je, že lidská důstojnost je z oblasti působnosti této úmluvy vyňata jako statek, který je třeba chránit. Kromě toho by státy a vlády byly povinny klasifikovat publikace, které se odchylují od postojů WHO, jako dezinformace a bojovat proti nim. Tím se otevírá prostor pro kontrolu a cenzuru. A tato smlouva týkající se, tedy tato smlouva WHO, tak ta bude i do budoucna velkým tématem studia Berlín Svobodného rádia. Jdeme na další zprávu. Komentáře Larryho Finka naznačují změnu poselství, ale ne změnu směru. Jak společnost BlackRock využívá umělou inteligenci k regulaci globálního finančního trhu? Popis činnosti obrovské korporace, která drancuje svět a je řízena robotem, zní jako scéna z noční můry ze science fiction filmu. A přesto je to hrůzná realita, ve které žijeme. Šéf největší investiční společnosti na světě BlackRock Larry Fink prohlásil, že termín ESG se stal zbraní, která ho nutí distancovat se od této značky, jak píše LifeSite News. Slovo ESG už nebudu používat, protože je zneužíváno krajní levicí a krajní pravicí, řekl Fink 25. června na Aspen Ideas Festivalu, jak uvedl Axios. Co je vlastně to ESG? Podle Investopedie je ESG soubor standardů pro chování firem, které používají sociálně uvědomělí investoři k prověřování potenciálních investic. Zkratka znamená Environment, Social, Governance. A
V podstatě jde o způsob transformace investičních strategií ve prospěch společností, které provádějí a podporují radikální změny, včetně iniciativ Net Zero a povyšování zaměstnanců z jiných důvodů, než jsou jejich kompetence. Investopedia to vysvětluje následovně. Cituji. Investování do životního prostředí, sociálních věcí a správy a řízení, tedy ESG, se používá k prověřování investic na základě firemních politik a k podpoře odpovědného chování společností. Mnohopodílových fondů, makléřských firem a robotických poradců nyní nabízí investiční produkty, které uplatňují zásady ESG. Tyto cíle ESG jsou chováním, které generální ředitel společnosti BlackRock Larry Fink v roce 2017 označil za svou povinnost prosazovat. Později v rozhovoru zdůraznil povahu tohoto chování a pohrozil následky pro společnosti, které se mu jednoduše nepodřídí. Cituji, děláme to samé, takže je to jen o tom, že musíte prosazovat chování. A pokud to chování neprosazujete, ať už kvůli pohlaví, rase nebo čemukoliv jinému, řekněme složení týmu, tak to bude mít dopad. Co se stalo? Změnil Larry Fink názor, nebo jen mění pozici značky obří korporace, kterou Bloomberg nazval čtvrtou mocí americké vlády? Jeho komentáře naznačují změnu poselství, ale ne změnu směru. I když společnost BlackRock na Finkovu žádost opustí termín ESG, zůstane věrná stejnému programu, jen pod jiným názvem. Jeho komentáře naznačují změnu poselství, ale ne změnu směru. Společnost BlackRock sice v souladu s Finkovým přáním opustí tento termín, ale i nadále je odhodlána prosazovat stejnou agendu. Na stránce představující obchodní platformu Aladdin společnosti BlackRock s umělou inteligencí se tento termín objevuje v odkazu na investiční strategie založené na ESG. Samotný termín se vypouští, ale prvek Net Zero zůstává. Nápadně chybí aspekt rozmanitosti, který tvoří přibližně 30% hodnocení ESG podniků. ESG vyžaduje prosazování kandidátu na základě sexuálního chování, rasy, pohlaví, genderu a dalších charakteristik do správních rad podniků, jakož i politiky, které tyto identitní agendy podporují v podnikové kultuře a v širší společnosti. Zpráva společnosti BlackRock naznačuje, že prosazování těchto zásad ve skutečnosti vytváří kulturu nekompetentnosti v západním řízení podniků. Toto je odpověď mimo jiné i na to, proč se setkáváme s tak masivní LGBT duhovou propagandou u velkých korporací. No a právě tento aspekt ESG a nikoliv pouze jeho složka Net Zero vedl akcionáře mnoha velkých společností k jeho odsouzení. To, co společnost BlackRock dělá, stále více utváří svět, ve kterém žijeme. Její moc sahá až k vládám USA a celého západu a její portfolio se nyní podílí na dohodě o obnově Ukrajiny v hodnotě $500 milionů. Nedávné odhalení Jamesa O'Keefa, že společnost BlackRock tvrdí, že si dokáže koupit prezidenty, by proto nemělo být vůbec žádným překvapením. Robotický obchodník Aladdin, psán se dvěmi D, spravuje více než $20 bilionů, více peněz, než má kterýkoliv stát na světě. O'Keefova zpráva doslovně reprodukuje takzvané
konspirační teorie z úst zaměstnance společnosti BlackRock. Tato investiční firma si koupila naše politiky a tvrdí, že senátoři jsou levní a stojí kolem 10 000 dolarů. Jak ovšem O'Keefe prozradil, společnost BlackRock vidí ve válce na Ukrajině velkou obchodní příležitost. Popis činnosti obří korporace, která drancuje svět a je řízena robotem, zní jako scéna z Noční můry ze science fiction. A přece je to obscénní realita, v níž žijeme, kterou vytváří gigantický stroj, jehož obrovské zisky převyšují jen ničivé ztráty, které způsobuje životům obyčejných lidí. Je to stroj, který se snaží ukázat v pozitivním světle, zatímco ovládá svět pomocí stále důmyslnější techniky ničení. To je důvod, proč zavedla termín ESG, a je to stejný důvod, proč jej nyní zavrhuje. Společnost BlackRock se snaží udržet zdání, protože realita je obscénní. Tak to bylo k BlackRocku a k tomu, jak je řízen globální biznis a globální politika. A nyní přejdeme ke zprávě týkající se koronavirové pandémie. Protože se naskýtá otázka, zdali přeci jen postupně bude tato koronavirová politika přehodnocena. Sněmovna reprezentantů USA rozhodla proti WHO a WEF a označila je za dezinformátory. Návrh zákona o rozpočtových prostředcích na fiskální rok 2024, předložený výborem sněmovny reprezentantů USA, by rovněž snížil financování Wuhanského institutu virologie, Aliance pro ekologické zdraví a výzkumu Chain of Function. Výbor pro rozpočtové prostředky sněmovny reprezentantů USA předložil návrh rozpočtu na příští rok, který zahrnuje významné škrty v různých organizacích a programech. Jedním z nejvýznamnějších návrhů je úplné zrušení financování Světové zdravotnické organizace WHO, jak to udělal za svého působení tehdy Donald Trump. Jak uvádí LifeSite News, cílem výboru je snížit výdaje na činnosti a programy s nízkou prioritou. Navrhovaný zákon rovněž usiluje o snížení finančních prostředků pro Wuhanský virologický institut, Alianci EcoHealth a výzkum Chain of Function. Kromě toho navrhuje ukončit účast vlády USA na Světovém ekonomickém fóru a zakázat vládní dezinformační programy. Tento návrh je sice pozitivním krokem pro některé členy kongresu, kteří jsou vůči WHO kritičtí. Není však jisté, zda bude vůbec přijat. Návrh zákona musí projít zdlouhavým legislativním procesem, než se stane zákonem. Několik odborníků a aktivistů, včetně doktor Kat Lindleyové, prezidentky Global Health Project a Francise Boyle a profesora mezinárodního práva, vyjádřilo návrhu podporu, ale zároveň vyzvalo k dalším opatřením s tím, že samotné snížení finančních prostředků k vyřešení problémů WHO nestačí. Návrh zákona rozpočtového výboru byl projednán v podvýboru pro zahraniční věci a související programy a nyní bude projednán v jiném výboru. Zatím není jasné, kdy bude moci být návrh zákona projednán celým rozpočtovým výborem. Tento návrh zákona odráží rostoucí politickou opozici vůči WHO v kongresu, neboť několik dalších návrhů zákona vyzývá USA k odebrání finančních prostředků této organizaci nebo k vystoupení z ní. Diskuze probíhají také v době veřejných slyšení o dalším členství USA ve WHO a o jejich zapojení do jednání o pandemických smlouvách.
Celkově návrh zákona signalizuje významný posun v politice vlády USA vůči mezinárodním zdravotnickým organizacím a WHO, ale jeho konečný osud zůstává v průběhu legislativního procesu nejistý. Takže to byla doplňující zpráva k tomu nově připravovanému, nebo k té nově připravované smlouvě WHO pohledem na Ameriku. No a nyní se přesuneme opět do Německa, protože určitě pozornosti neušlo řádění klimateroristů. Minimální trest odnětí svobody v délce 6 měsíců. Takzvaní Kleberteroristen neboli lepidloví teroristé blokují přistávací dráhy na letištích. Teroristé s lepidly se zatím vždy po spáchání svých zločinů z německé justice dostali velmi lacino. To by se nyní po blokádě odbavovacích ploch na několika německých letištích mohlo změnit. Zákon za tyto zásahy stanoví minimální trest odnětí svobody. Německá Kuschel-Justiz byla vždy velmi schovívavá k těmto teroristům, kteří si říkají poslední generace, letzte generation. Pravděpodobně z politické vůle. Naplněné skutkové podstaty trestních činů se pokud možno měnily ve správní delikty. Místo trestu odnětí svobody, které stanovil trestní zákoník, se ukládaly pokuty nebo penále. Tento přístup není udržitelný. Sotva řízení skončí, dotyční samolepiči se opět vracejí do ulic. Ve své současné akci však možná zašli o krok dál. Na letištích v Düsseldorfu a Hamburku vtrhli někteří tito ekoteroristé na letištní plochy a přilepili se k nim. Letový provoz byl z bezpečnostních důvodů přerušen. Podle zprávy veřejnoprávní televize v pořadu Tagesschau DE, protože se do areálu dostali nepovolané osoby. Opět racionalizace. Každý, kdo ohrozí bezpečnost leteckého provozu vytvářením překážek, je potrestán odnětím svobody na dobu nejméně 6 měsíců až 10 let. Jedná se o ustanovení paragrafu 315 německého trestního zákoníku. Ani spojenci těchto teroristických lepičů z tábora politické levice s tím nezmůžou nic a právním pacholkům v tomto případě také docházejí možnosti. Změnit tento trestní čin na přestupek se jim nějakou šikovnou rukou zkrátka už nepodaří. Tyto lepiči, kteří byli nyní zatčeni, čeká dlouhý pobyt, ale bohužel opět na státní útraty. Tak, a nyní se podíváme na země BRICS, protože probíhá frontální útok na americký dolar. Země BRICS chtějí zavést digitální měnu krytou zlatem. Rusko, Čína a jejich spojenci chtějí zavést digitální měnu krytou zlatem, stříbrem a vzácnými zeminami. Jedná se o frontální útok na roli amerického dolaru jako světové rezervní měny. Nyní je zřejmé, proč například Rusko a Čína v posledních letech nakoupili tolik zlata. Státy BRICS, tedy Brazílie, Rusko, Indie, Čína a jeho Africká republika, plánují měnu krytou zlatem, jak uvádí Financial News. Zpočátku má být tato měna digitální a má doplňovat, nikoliv nahrazovat stávající měny zúčastněných zemí. Kromě zlata se jako krytí bude používat také stříbro a další vzácné zeminy. Odborníci předpovídají, že tato nová mezinárodní měna by mohla výrazně oslabit roli amerického dolaru jako světové rezervní měny v mezinárodním obchodě. Oficiálně má být tato měna oznámena v srpnu příštího roku na summitu BRICS v jeho africkém Johannesburgu, jak informuje Wall Street Online. Očekává se, že se summitu zúčastní celkem 41 zemí. Poptávka mnoha zemí po vstupu do aliance BRICS je totiž enormně velká. Takže to byla zpráva týkající se zemí BRICS a my se vrátíme v další zprávě zpět
do Německa, protože německá alternativa pro Německo AfD varuje. Pod spolkovou vládou hrozí Německu, že se stane ekonomickým takzvaným zadním světlem. Deindustrializace Německa postupuje. Klíčová odvětví, jako je automobilový a chemický průmysl, dále snižují svou výrobu v zemi. Kromě toho dochází k odlivu kapitálu do zahraničí nebývalých rozměrů. Jsme na nejlepší cestě stát se, tak říkajíc, zadním světlem. Leif Erik Holm, mluvčí pro hospodářskou politiku parlamentní skupiny AfD v Bundestagu, komentoval nejnovější varování institutu IFO před dalším úpadkem Německa jako místa pro podnikání. Cituji. Deindustrializace Německa postupuje. Klíčová odvětví, jako je automobilový a chemický průmysl, dále snižují svou výrobu v zemi. Kromě toho dochází k nebývalému úniku kapitálu do zahraničí. Jsme na nejlepší cestě stát se zemí na dně žebříčku. Na předních příčkách jsme pouze z hlediska byrokracie a daňové zátěže. Bohužel varování podobná těm, která vyslovil šéf IFO, stále narážejí na půdě stávající vlády na hluché uši. Přesto má Clemens Fürst naprostou pravdu, když upozorňuje, že hospodářský úpadek Německa není nevyhnutelným osudem. Musíme z Německa opět učinit atraktivní místo pro domácí ekonomiku a zahraniční investory. V první řadě je třeba snížit ceny energií, které jsou největší nevýhodou lokality. Je třeba trvale snížit daně z elektřiny, pohonných hmot, plynu a ropy. Místo toho, abychom pokračovali v přeměně plynu na elektřinu, protože vítr a slunce nedodávají dostatek energie, je třeba se vrátit k jaderné energii. Ta poskytuje levnou a spolehlivou elektřinu. Místo dotování jednotlivých majákových míst, jako je Intel, desítkami miliard bychom měli investovat do rozšiřování a modernizace naší infrastruktury a digitalizace. Musíme také konečně řešit snížení byrokracie, odstranit zbytečné předpisy a požadavky, zrychlit plánovací a schvalovací postupy a ponechat větší prostor pro rozvoj podnikání. Scholz a Habeck musí konečně přestat snít o zelených fantastických hospodářských zázracích, které urychlují úpadek Německa. To, co potřebujeme, jsou podmínky pro skutečný hospodářský růst. Jinak z někdejšího hospodářského motoru Německa brzy zbude jen červená lucerna. Takže to je zpráva týkající se momentální situace v Německu a my se nyní podíváme na válku na Ukrajině. Do Kyjeva totiž dorazila první várka zakázané munice. Odpor amerického kongresu proti dodávce kazetových bomb Zelenskému. Poslanci obou stran spojili své síly ve sněmovně reprezentantů USA, aby se pokusili zastavit plány Bílého domu na zasílání kazetových bomb Zelenskému. Členové amerických demokratů v kongresu se jen zřídka kdy staví proti válečné politice Bílého domu. Nyní však asi desítka členů strany ve sněmovně reprezentantů spojila své síly, aby zablokovala Bidenův kontroverzní plán na předání kazetových bomb Zelenskému. Ke skupině se připojili dva republikáni, Matt Gaetz a Anna Paulina Luna. Stejně tak nezávislý člen a bývalý prezidentský kandidát Bernie Sanders. Dokonce i v Senátu se několik členů obou stran vyjádřilo kriticky k dodávkám celosvětově zakázaných kazetových bomb. Pokusy zastavit plán Bílého domu však mají jen malou šanci na úspěch, protože v obou komorách mají většinu váleční jestřáby, jak poznamenává Axios.
Zatímco se tedy i v USA formuje odpor proti předání zakázané kazetové munice Zelenskému a mnoho zemí, kromě členských států NATO, vyjadřuje nepochopení a nespokojenost s rozhodnutím Bidenovy armády, Sleepy Joe jakoby si toho nevšímal. Podle různých zdrojů se první várka munice, která kosila vše v jejich dosahu, již dostala do rukou Zelenského. Moskva mezitím dala jasně najevo, že se bude tvrdě a důsledně mstít za použití kazetové munice Zelenského vojákům. V minulosti média hodnotového západu opakovaně uváděla, že Rusko údajně již kazetovou munici použilo, ale žádné důkazy o tom se do dnešního dne nepodařilo předložit. A u tématu války ještě zůstaneme, protože Bidenova armáda posílá do Evropy další tisíce vojáků. Bidenova armáda posiluje své základny v Evropě až o 3 000 vojáků v návaznosti na nejnovější rozšíření NATO. Za tímto účelem bude podle rozhodnutí Bílého domu mobilizováno až 3 000 vojáků amerických záložních jednotek pro nasazení v Evropě. Turecko dalo 11. července Švédsku zelenou ke vstupu do NATO. Finsko, jehož hranice s Ruskem měří 1340 km, se stalo členem NATO 4. dubna tohoto roku. Bidenova armáda využívá toto rozšíření jako příležitost povolat až 3 000 záložáků ozbrojených sil USA do aktivní služby a převelet je do Evropy. V oficiálním rozkazu se uvádí, cituji, na základě pravomocí, které mi jako prezidentovi svěřuje ústava a zákony Spojených států amerických, včetně článku 121 a 12304 hlavy 10. zákoníku Spojených států amerických, tímto rozhoduji, že je nezbytné posílit aktivní ozbrojené síly Spojených států amerických pro účinné vedení operace Atlantic Resolve v oblasti odpovědnosti Evropského velitelství Spojených států amerických a v jejím okolí. A dále. Na podporu této operace tímto zmocňuji v rámci uvedených pravomocí ministra obrany a ministra vnitřní bezpečnosti, pokud jde o pobřežní stráž, aby v době, kdy nepůsobí jako služba námořnictva v rámci svých příslušných jurisdikcí, vydávali rozkazy k výkonu aktivní služby všem jednotkám a všem jednotlivým příslušníkům, kteří nejsou přiděleni k jednotce. Biden chce tedy povolat až 3 000 záložáků, kteří by doplnili více než 100 000 příslušníků amerických ozbrojených sil umístěných v Evropě. Naposledy americká armáda povolala záložáky a nasadila je mimo vlastní hranice během války v Iráku v roce 2003. To jasně ukazuje, jakou cestou se Bidenova armáda v současnosti ubírá. A partneři z NATO mlčí, jen odevzdaně přikyvují a nechtějí v uvozovkách bodnout velkého bratra dozad. A nyní se vrátíme zpátky do Německa a k politické situaci, protože mezi německými politickými stranami roste panika. Jediná opoziční strana AfD je, jak jsme říkali v úvodu tohoto vysílání, na 22%. Alternativa pro Německo v průzkumech prudce stoupá. Téměř každý čtvrtý Němec nyní volí tuto protiimigrační stranu, která je v zemi diskreditována establishmentem. Inflace, pokračující nekontrolovaná masová imigrace z třetího světa a kontroverzní dodávky zbraní pro Zelenského válku na Ukrajině. Němci začínají mít svých vládců plné zuby. To je nyní jasně patrné z průzkumu veřejného mínění. Alternativa pro Německo AfD v poslední době zaznamenala velmi silný nárůst podpory. A v posledním průzkumu agentury Ipsos dosahuje strana rekordních 22%.
To je nárůst o 3 procentní body za pouhý měsíc. AfD je přitom výrazně větší než sociální demokraté a po sečtení hlasů obou křesťansko-demokratických stran je na druhém místě. Němci byli málo kdy tak nespokojeni s vývojem v zemi jako dnes, jak poznamenává Robert Grimm, vedoucí výzkumu společnosti Ipsos. Země se nachází v ekonomické nerovnováze a v dohledu nejsou žádná okamžitá řešení obav obyvatel. Inflace, rostoucí nájmy, pokles reálných mest, válka na Ukrajině a migrace, říká Grimm pro server The Local. Expert Ipsosu také poznamenává, že nekonstruktivní přístup vlády k úspěchům AfD na východě země a časté zobecňování jejich voličů jako údajných pravicových extremistů jen zvýšilo popularitu této strany. Minulý měsíc se Robert Sesselmann stal prvním politikem AfD, který v Německu vyhrál volby do zemského zastupitelstva. Durinská zemská vláda na to reagovala snahou zabránit zvolenému politikovi v nástupu do funkce tím, že proti Sesselmannovi a jeho hodnotám zahájila tzv. Vyšetřování demokracie. Toto opatření bylo mnoha Němci vnímáno jako útok na demokracii a pravděpodobně ještě více posílilo podporu AfD. Mimochodem, vyšetřování dopadlo ku prospěchu AfD, protože výsledkem je, že AfD je demokratickou stranou. A nyní se opět přesuneme do USA. Ideologie na vojenském pochodu. Bidenova administrativa uvádí, LGBT ideologie je strategickou výhodou pro americkou armádu. Neustálý vzestup probuzenecké ideologie v armádě, který pokračoval a rostl od Clintonových let navzdory prezidentství republikánů George W. Bushe a Donalda Trumpa, Biden ještě posílil. Podle Bidenovy administrativy získávají ozbrojené síly Spojených států strategickou výhodu tím, že dávají přednost rozmanitosti a politicky korektnímu pracovnímu prostředí. Uvedla to v reakci na republikánský návrh zakázat v armádě různé probuzenecké praktiky, jak informoval server LifeSite News. Podle Fox News chtějí republikáni ve sněmovně reprezentantů Spojených států amerických do každoročního zákona o schvalování národní obrany National Defense Authorization Act, NDAA, na příští fiskální rok zahrnout formulaci, která ruší programy amerického ministerstva obrany pro diverzitu, rovnost, inkluzi a přístupnost. Diversity, Equity, Inclusion and Accessibility. Zakazuje drag show na vojenských akcích, ukončuje financování iniciativ v oblasti kritické rasové teorie, Critical Race Theory, CRT, ruší pozici Chief Diversity Officer na Ministerstvu obrany a nezařazuje pozice DEA mezi vedoucí pozice. Cituji, přijali jsme mé pozměňovací návrhy, které snížily počet byrokratů DEI, zakázaly rasové a genderové kvóty při náboru a povyšování vojáků, vrátili do služby neočkované vojáky propuštěné Bidenovou administrativou a ukončili program digitálních velvyslanců pro transvestity v námořnictvu, řekl v červnu americký poslanec Jim Banks. Bílý dům v pondělí vydal prohlášení, v němž kritizoval pozměňovací návrhy a uvedl, že strategická výhoda armády ve složitém globálním bezpečnostním prostředí spočívá v rozmanitém a dynamickém souboru talentů, z něhož čerpáme. Spoléháme na různé perspektivy, zkušenosti a schopnosti, abychom zůstali globálním lídrem, odvrátili války a udrželi náš národ v bezpečí. Ministerstvo obrany se navíc zavázalo vytvořit a udržovat důstojné, respektující a bezpečné pracoviště, jak dále uvádí vláda.
Legislativa, která snižuje schopnost DOD vytvářet pozitivní pracovní prostředí a nabízet to nejlepší, co náš národ může nabídnout, staví ministerstvo do strategické nevýhody. Vzhledem k tomu, že ve sněmovně reprezentantů sedí republikáni a v senátu demokraté, není jasné, kolik pozměňovacích návrhů, pokud vůbec nějaké, se dostane do verze, kterou dostane prezident Joe Biden, nebo zda je bude v případě potřeby vetovat. Dostupné důkazy ukazují, že navzdory vládní rétorice nebyl dopad dogmatu rozmanitosti na ozbrojené síly zdaleka tak příznivý. Neustálý vzestup probuzenecké ideologie v armádě, který pokračoval a rostl od Clintonových let navzdory prezidentství republikánu George W. Bushe a Donalda Trumpa, Biden ještě posílil. Po nástupu do funkce Biden rychle otevřel armádu rekrutům trpícím genderovou dysforií a nechal svého ministra obrany Lloyda Austina zahájit přezkum vnímaného domácího extrémismu v armádě, který mnozí považovali za záminku k odstranění konzervativních názorů z řad vojáků. Takže i genderovými otázkami se zabývá americká armáda a Bidenova administrativa a jak je vidno, tak jsou prioritou číslo jedna. Pojďme nyní do Evropské unie. Růst populace Evropské unie založený na přistěhovalectví ze třetího světa. Podíl přistěhovalců ze třetího světa prudce roste. Počet obyvatel Evropské unie se v loňském roce opět zvýšil. Podle Eurostatu je nejdůležitějším důvodem imigrace ze zemí třetího světa. Na začátku roku 2023 měly země Evropské unie podle Eurostatu celkem 448,4 milionů obyvatel. Jedná se o nárůst oproti předchozímu roku a zároveň o obrat trendu oproti letům 2020 a 2021, kdy počet obyvatel klesal. Podle Eurostatu byla příčinou tehdejšího poklesu koronavirová pandémie, která znamenala, že kvůli různým omezením již nebylo tak snadné vstoupit do Unie nelegálně za účelem získání azylu nebo nelegální práce. Současně rychle klesá počet skutečných původních Evropanů. V roce 2022 v celé Evropské unii více lidí zemřelo, než se narodilo, což stejně jako čistá imigrace, přistěhovalectví minus emigrace znamená, že Evropany částečně nahradili jedinci různých etnik ze třetího světa. Navzdory těmto číslům je v několika zemích Evropské unie stále kontroverzní mluvit o změně počtu obyvatel, protože tento pojem se nelíbí těm, kteří jsou u moci. Bez ohledu na oblibu volby tohoto slova v mocenských kruzích se však Unie nachází uprostřed populační změny, jak ukazují údaje Eurostatu. V delším časovém období vzrostl počet obyvatel Evropské unie z 354,5 milionu v roce 1960 na 448,4 milionu k 1. lednu 2023, což představuje nárůst o 93,9 milionů osob. Růst počtu obyvatel se v posledních desetiletích postupně zpomaluje. Například v období 2005 až 2022 rostl počet obyvatel EU v průměru přibližně 0,8 milionu osob ročně, zatímco v 60. letech rostl v průměru přibližně 3 milionu osob ročně. Jen v Německu se počet obyvatel v období od 1. ledna 2022 do 1. ledna 2023 zvýšil o více než 1,1 milionu. Za to však nemůže nový baby boom, což je samozřejmě jasné, ale může za to přistěhovalecká politika.
Pojďme se nyní podívat zpět do USA. Bidenův mluvčí totiž říká, že si zachovává morální autoritu. Bidenova administrativa odmítá kritiku dodávek kazetové munice. Kazetová munice je od přijetí dohod z Osla v roce 2010 celosvětově zakázána. Přesto Bidenova administrativa dodala tuto munici Zelenskému. Kritika se odráží, člověk si zachoval morální autoritu, říká Bidenův poradce pro národní bezpečnost Jake Sullivan. Plán Bidenovy administrativy vyslat na válečná území Ukrajiny kontroverzní a obecně zakázané kazetové bomby se setkal s kritikou, a to i ze strany mnoha politiků z levicové části demokratické strany v kongresu Joe Bidena. Desenův poradce pro národní bezpečnost Jake Sullivan byl na tuto záležitost dotázán v rozhovoru pro NBC News. Ten uvádí, že morální autorita USA by těmito plány nebyla otřesena. Pochybuji o tom, že by naše morální autorita byla jakkoliv zpochybněna, kdybychom Ukrajině poskytli zbraň na obranu její vlasti, říká. Moderátor rozhovoru Chuck Todd poukázal na to, že Washington se dříve snažil vést svět v rétorice a snažil se zbavit těchto barbarských zbraní, ale my je držíme ve svých zásobách a dáváme je spojenci. Mimochodem, Rusko taktéž kazetovou munici vlastní, jak nedávno uvedl v jednom rozhovoru ruský prezident Putin. Sullivan odpověděl, že okolnosti si vynutily vyslání kazetových bomb do Kyjeva, a to navzdory kritice ze strany Británie, Kanady a dalších spojenců NATO. Pokud by Zelenského jednotky použili kazetovou munici, Rusko by na to odpovídajícím způsobem reagovalo, jak uvedl Putin v nedávném rozhovoru. Putin v rozhovoru pro ruskou státní televizi totiž uvedl, že Rusko nechce používat mezinárodně zakázanou munici, ale samozřejmě, pokud bude použita proti nám, vyhrazujeme si právo podniknout kongruentní kroky. Takže to byla zpráva týkající se zakázané kazetové munice a nyní se podíváme na to, jak chce Trump dosáhnout míru na Ukrajině. Řekl bych Zelenskému, ať toho teď nechá, ať se dohodne. Prezident Donald Trump v rozhovoru s Marie Bartiromo ze stanice Fox News zopakoval své přesvědčení, že válku na Ukrajině lze ukončit do 24 hodin. Zatímco jiní světoví lídři, jako například čínský prezident Xi Jinping, jsou špičkový, tvrdí jako hřebíky a často pekelně nebezpeční, Joe Biden nemá ponětí, co dělá. V současné době je pro USA a svět nejnebezpečnější doba, řekl Trump moderátorce Fox News Marie Bartiromo. A pokračuje. Nic z toho by se nestalo, kdybych byl prezidentem. Neměli bychom inflaci? Tam to začíná, řekl Trump. Tchaj-wan, který se pod touto administrativou jistě brzy stane problémem, by se nikdy nestal. Za mého prezidentství nic takového nebylo. Xi Jinping má Tchaj-wan velmi rád, stejně jako Putin chce Ukrajinu. Ale nic takového za mého působení neexistovalo. Často je mu vyčítáno, že je příliš přátelský k Vladimíru Putinovi. Byl jsem vůči Rusku tvrdší než kterýkoliv jiný prezident, řekl Trump. Trump zopakoval své tvrzení, že by mohl válku na Ukrajině ukončit do 24 hodin. Zelenského znám velmi dobře a choval se ke mně velmi čestně. Když se ho ptali na náš telefonát o Bidenově korupci na Ukrajině, vůbec nevěděl, co po něm chtějí. Mohl se postavit a říct, že na mě Trump tlačil, ale neudělal to.
Takže Zelenského znám velmi dobře a Putina ještě lépe, řekl Trump Bartiromové. S oběma jsem měl dobrý vztah. Zelenskému bych proto řekl, dost, hned se dohodněte. A Putinovi bych řekl, jestli se nedohodnete, dáme jim hodně. Víc než kdykoliv předtím, pokud to bude nutné. Do jednoho dne budu mít mírovou dohodu. Takže tolik trošku po odkrytí Trumpovo plánu řešení válce na Ukrajině. A nyní se podíváme do Maďarska, protože se opět ozval maďarský premiér Viktor Orbán, který tvrdí, že Západ nechce mír. Maďarský premiér Viktor Orbán řekl své vládě, že Západ nemá vůbec žádný zájem na míru na Ukrajině. V rozhovoru Orbán zcela jasně hovoří o hodnotovém zájmu Západu na válce. Cituji, musel jsem vládě říct, že Západ chce válku a proto chce, aby válka pokračovala, říká Viktor Orbán v jednom z rozhovorů. To se ukázalo zejména po summitu NATO ve Vilniusu minulý týden, říká maďarský vůdce. Procento a počet zastánců války je stále ohromující. Hlasy pro mír se téměř neobjevují, takže musíme být připraveni na to, že válka a sankce budou i nadále součástí našeho života, říká Viktor Orbán. Maďarsko je členem NATO od roku 1994, ale je jedním z mála členských států vojenské aliance, který se staví proti vojenské pomoci Zelenskému a místo toho usiluje o mírové rozhovory s Ruskem. Za tento postoj je Orbán napadán a diskriminován válečnými štváči. Zde, zejména v Bidenově administrativě a v berlínských trafikách. Existují dokonce pokusy dostat Orbána a Maďarsko na kolena prostřednictvím diverzních akcí Evropské unie. Buď Orbán mlčí, nebo jsou mu podle pokoutní dohody mezi vojenskou a hospodářskou aliancí odříznuty prostředky z Evropské unie. Orbán se však nedá tak snadno oklamat. Maďarsko bylo také poslední hrází proti vstupu Švédska do NATO. Maďarský parlament zatím neuspořádal referendum, které by mu definitivně uvolnilo cestu. Pozorovatelé však předpokládají, že v Budapešti bude v tomto smyslu brzy přijato jisté usnesení. Takže to byly zprávy týkající se posledního vývoje v maďarské politice v souvislosti s krizí na Ukrajině. A nyní se podíváme na další zajímavou zprávu, která se týká podobného tématu. Ruská tajná služba FSB s ostrými obviněními na adresu Kyjeva. Cituji, Kyjev si najal neonacisty, aby zavraždili šéfa RT. Skupina neonacistů najatých Ukrajinou plánovala zavraždit šéfku ruské státní mediální společnosti Margaritu Simonianovou. Tvrdí to ruská tajná služba FSB. Podle FSB stojí za údajnými plány na vraždu šéfa ruské televize RT neonacistická skupina, která si říká paragraf 88. Údajně připravovali vraždu vydavatelky odpovědné za RT Russia Today Margarity Simonianové a novinářky Ksenie Sobťakové. Vůdce skupiny Míša údajně přiznal, že souhlasil s vraždou obou žen výměnou za 16 000 amerických dolarů za každou z nich. Peníze měla údajně vyplatit ukrajinská bezpečnostní služba SBU. FSB zveřejnila fotografie několika zatčených osob, nacistických vlajek a dalších věcí. Tvrdí také, že zabavila pušku Kalašnikov z 90 náboji, nože, pouta a tak dále. A také důkazy o plánech vražd, které našli v počítačích. Někteří ze sedmi zatčených jsou prý nezletilí. Ukrajina se k obviněním nevyjádřila, jak píše Kyiv Post. V minulosti byly spáchány spektakulární vraždy na Rusech, například na dceři filozofa Alexandra Dugina Darie Duginové a vojenském blogerovi Vladlenu Tatarském.
Kyjev se k těmto vraždám oficiálně nepřihlásil. Začátkem tohoto měsíce však šéf ukrajinské tajné služby generálmajor Kirilo Budanov přiznal, že schválil vraždy nepřátel Ukrajiny, jak píše Kyiv Post. Teprve v noci na pondělí Ukrajina provedla další teroristický útok na Krymském mostě. Teroristé opět zavraždili nezúčastněné civilisty. Moskva poté zablokovala prodloužení dohody o obilí a oznámila odvetná opatření. Nebezpečná korupce vědy, nositel Nobelovy ceny za fyziku říká, vyprávění o klimatické nouzi je pseudověda. A to je poslední zpráva dnešního dne. Média hlavního proudu, tedy ta mainstreamová, mlčí, i když promluví nositel Nobelovy ceny za fyziku. Profesor John Clauser ostře kritizoval současný vývoj ve výzkumu klimatu. Uznává nebezpečnou korupci vědy. Vyprávění o klimatické nouzi je podle něj falešné. Americký kvantový teoretik a experimentální fyzik profesor dr. John Francis Clauser byl jedním z laureátů Nobelovy ceny za fyziku za rok 2022. Clauser je ostrým kritikem fanatického klimatického hnutí a hysterického mediálního pokrytí změny klimatu. Podle jeho názoru se výzkum klimatu změnil v masivní šokovou novinářskou pseudovědu. Narrativ o klimatické nouzi interpretuje jako nebezpečnou korupci vědy, která ohrožuje globální ekonomiku a blahobyt miliard lidí, jak uvádějí zprávy YouWatch, Background a The Daily Skeptic. John Clauser obvinuje mezivládní panel pro změnu klimatu IPCC z šíření dezinformací. Nevěří, že existuje taková klimatická krize, jak tvrdí IPCC. Důležité klíčové fyzikální procesy byly špatně pochopeny a částečně zveličeny 200krát, vysvětlil na konferenci v Jižní Koreji. Mnoho důležitých faktorů bylo opomenuto. Kritizuje, že prostřednictvím novinářů, aktivistů, politiků a vládních institucí se šíří mnoho dezinformací. Problémem však není ani takzvaná klimatická krize, jako spíše zajištění přiměřené životní úrovně pro velkou část světové populace a s tím související energetická krize. Klimatická politika amerického prezidenta Joe Bidena je podle něj špatná. Hlavní mainstreamová média o jeho výrocích, které vůbec nezapadají do mediálního narrativu klimatické hysterie, nápadně mlčí. Naopak v roce 2022, kdy mu byla udělena Nobelova cena, o jeho výzkumu v oblasti kvantové fyziky informovala nahoru dolů. Tak, vážení a milí posluchači, více zpráv se nám do dnešního vysílání nevejde. Mně nezbývá, než vám popřát pěkný a příjemný zbytek dnešního večera a příjemný poslech dalších pořadů Svobodného rádia. My se opět uslyšíme v pravidelném vysílání studia Berlín v pátek v 19 hodin. Takže ještě jednou pěkný dobrý večer.